Tak tady se usadím. On mluví už? Jo. Jak to? Už nemá jako já. Tak to dělá, že to moc nevidím. Já tu vím. Ano. Kdy vám to podpisovat? Dělá plyn. Já ne. Vím, že nevím, co mě rozvíš. Ahoj. Co to je za komunistu tohleto? To se tolerovat nebude tohleto. Já tě zabiju. Já tě vykuchám. Ty dostaneš. Ty ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého, přijmi toto tělo. Amen. Prosím, malý den. Tak tohle. To je vše. Děkujeme za pozornost.